teď už jsme přijeli na druhý konec Českého Krumlova a jdeme teda na rozhlednu Kleť. Vycházíme tady z Vyšný, pod Hájí a po Zelený až na vrchol. Už tam budem, Anášku? Tak právě jsme vylezli na vrchol. Tam je vidět vysílač. Tak se podíváme tady po okolí. 1804 metrů. Takže asi 300 výškových jsme došli. Ne. Nahoru. Jdem, tak se podíváme, no. To je ten nejvyšší bod. Já tě slyším, Jonáš. No? Ty jsou zakrouce. A už jsme nahoře. Tady je krásný zvon. No, tady máme krásné ukazatele. Tak to jsou dva vysílače, no. Výhledy, zase panorama tak krásný. No, tamhle je ta hvězdárna. Tady je hvězdárna dole. Půjde podívat třeba ještě. Tady je ta hvězdárna. Nemohli. A lanovka? Ale tak tam je ty prokol. Jak se zdá, ani nejezdí. Ty, který mají kola. Mami, ty, který mají kola, tak v Temelíně. Ne, v Budějicích. Tady máme České Budějovice. Tam je město? Pojď se podívat. Tam vzadu to město. To jsou České Budějovice a tam bydlí pan Bobr. Taky.